Já jsem si vybral tady z té knížky Glosy mezi řádky, kterou publikovalo Campé nakladatelství letos, nebo vlastně letos, ano. Tak jsem si vybral jenom pár básní, že jsem nechtěl nějak, a aforismu, no. A to sami jsou takový náběhy na aforismy a básně jsou takový, jaký jsou, takže to zkusím jako míchanice trochu, jo. Tak jsem si to označil včera. Šeříky. Když kvetou šeříky, září tisíce míst a probouzí vzpomínky. Když kvetou bledule, čas opravuje jarní cedule. Když kvetou magnolie, vyfoť si je. Vítr jim strhává voskové listy. Když kvetou sedmi krásky, máš zaděláno na vrásky. Když kvete mateří douška, víš dobře, že přijde zkouška. Když kvetou v hořce, vyletí modrásek nebo spadne klec. Když vyletí moudrá slova, neber, pardon, když vyletí moudrá soba, neber její slova příliš vážně. Miláčku, proč nebe nemá podhled? Ne, vždyť je to sametový baldachín a nad ním samé hvězdné štuky a křišťálové lustry. A co ti beránci na obloze? Napasou se až v nebi, až zelená tráva bujně poroste. Sprchne trochu štěstí. Dvě peřiny. Já si to položím. Zdál se mi sen. Měl jsem křídla a létal nad Pražským hradem. Nemám to daleko. Jak letím, zavázím u křížek a pravé křídlo jsem si poranil. Peří lítá, jako by sněžilo. Už jeho celá peřina. Po chvilce letěl jsem znovu. Tentokrát nad jiřským klášterem. A vše se opakovalo. A hned bylo na dvě peřiny. Trošku musím přeskočit. A už jsem tady. Zkouška sirén. Ve 12 hodin středoevropského času se najednou roztočila siréna a dvě minuty vytrvalé a zoufalé houká. Všichni vědí, že jde o zkoušku. Jen planá jabloň, která už zapomíná, propadla panice. Rázem schodila ovoce i s listy a z hořkých vzpomínek sadař Mára postavil pod její skloněnou korunu pyramidu. Moc jsem si to nepoznamenal dobře, jo? Báseň nafukovací. Ledasco je dnes nafukovací. Nejen sportovní hala, krytý bazén, ale i nejeden náfuka. Nafukovací pana, nafukovací loutka, airbag, pneu značky Michelin. Nikoli hadrový míček, vzdušný balon, unášený nejasnými slovy a přísliby. Foukací harmonika s jarními tóny. Vodní kruhy, matrace, hustilka a kompresor, ta povedená čtveřice, která spolu táhne světem a přitom nezřízeně podvádí. Verše ve skříni. Verši ve skříni nemají žádné šaty. Samá dřevěná ramínka. Kufr ještě nevybalený.
pár veršů je jako housový klíč. Stará melodie dotírá, nenechává paměť v klidu. Stovky tónů rozhazuje, stovkami not dráždí nahotu. Skříň skrývá rýmy, skládá slova do slok, jako plizovanou sukni. Jedna báseň už by tu byla. Krátkým veršem cudnost zakrývá. Tak teď člověk ví ty kratší, já sice píšu ty aforizmy, ale to jsou spíš pokusy o aforizmy. Před oponou, za oponou nikdo nesmí stát, nebo nebudu hrát. Stůl je přítel, ale proč má čtyři rohy? Každý kejklíř má okloub navíc. Ale kdo ví kde? Kravál a kakofonie stojí mimo hudební zákon. Jiný pohled. Kulatý stůl je vidět ve smíru lépe než stolová hora, než špice Matterhorny. Pár zamotaných a zmatených slov a on je to návod. Prsten. Opál drahý ve výloze zlatnictví čeká na svou paní. Proti faktům stojí pochybnosti, které nám berou dech a spravedlnosti podráží nohy. Smyčka času se zatahuje, ale ještě zdobí náhrdelník doby kolem šíje. Musím se tady podat, nevím, co číst. A zkusíme tady rýnské. Rýn? Nevíš, jestli se cestou ztratil, nebo došlo rýnské? Sudičky u zrodu vodního zákona. První mu přála dlouhý život. Druhá, aby byl nemastný, neslaný. Třetí, dala mu nakroucené paragrafy. Knír jako detektiv Poirot. Zrcátko paní Marplové s klíčem od případu. No a já už jsem se propracoval až nakonec. Oprava básně. Opravuj báseň s koženou zápletkou. Knoflíky má každý jiný. Jeden kovový a malý a druhý větší a lakový, jako jsou jako oči psů z pohádky Hanse Christiana Andersena. A jak hýří barvami. Světlo a stíny připomínají malíře Rembrandta, Van Rijna, nebo Jena Halse, či Jeromína Boše. Co slouka, to těžký hřích. Matnou vzpomínku vyvolává až prsknutí. Jako střeva houslí v krajině rozdělené na sektor smůly a štěstí, na sektor deště a sněhu. Děkuju.